nikoho za dveřmi už nevidím, takže si dovolím zahájit naši jako přednášku nebo součást toho workshopu. Jak už jsem mnohé naznačil, v tom úvodu, kdy jsme vlastně vybíhali, tak to zopakuju ještě pro ty, kdo dorazili jenom čistě na tu teoretickou část. A jedná se vlastně o to, že Milan Janoušek vyzval na svém jakoby webu Štrekaři k tomu vlastně, aby jsme sdíleli jako trenéři informace o našich úspěšných závodnicích, konkrétně o maratonských běžkyních. A vlastně já s tím principem sdílení informací nemám problém, naopak ho dost jako podporuji, že si myslím, že to je cesta, jak vlastně všeobecně udělat nějaký pokrok, jak zlepšit prostě situaci v jezích u nás. A zároveň jsem se necítil úplně komfortně, že bych ty plány nebo vůbec tréninkové záznamy jen tak jako předal bez vysvětlení a vložil je na web. Protože si myslím několik věcí, že je důležité k tomu říct a vůbec, aby se pochopila podstata toho problému nebo princip toho tréninku. A to základní gro je v tom, že vlastně sdělit tu myšlenku, že je jenom pouhé kopírování vlastně plánu nebo tréninku někoho, nevede k tomu cíli, kdyby to byl sebe úspěšnější atlet. Vždycky je takový jako moment, jak vlastně se vyvíjí trenér nebo závodník. Většinou ten trenér začíná tak, že prostě trénuje někoho podle toho, jak on třeba kdysi trénoval, že má nějakou sportovní historii a něco zažil, tak jako prostě jednoduše kopíruje nebo přenáší ten trénink na toho svěřence, nebo to je taková ta úvodní fáze, kdy se to prostě jako učí. Pak je taková ta druhá fáze, kdy dochází k pochopení, že prostě není to jenom o tom kopírování, že prostě takhle byl trénovat, ale už chápe ty souvislosti, proč to tak dělal, protože si zažil nějakou zkušenost, že někoho třeba přetrénoval, někomu se to nepovedlo tak, jak se to třeba povedlo jemu, nebo naopak se to povedlo více a tak dále. Takže druhá fáze je, že chápe ty souvislosti toho tréninkového procesu. A třetí fáze toho trenérského mistrovství je to, že tam dává vlastně invenci, že jenom nekopíruje, ale vlastně on tvoří ten plán nějaký, nebo tvoří program nějaký sportovní a vlastně už, když je opravdu dobrý, tak bývá následován dalším. A právě já jsem nechtěl, ať se to sklouzne do té první fáze nějakého toho kopírování, ale minimálně bych chtěl, aby pokud někdo s tím plánem bude pracovat, tak aby o tom přemýšlel prostě v těch širších souvislostech, proč a jak. A já bych to právě vysvětlil tak, jak já rozumím tomu maratonskému tréninku, protože netvrdím nikdy, že mám pravdu, že to je jedna cesta. Těch cest je mnoho a ukazuje to vlastně i ty naše nejúspěšnější maratonky, když budu úplně vlastně doma zůstanu, že vlastně všechny čtyři maratonky české, které splnily limit na olympijské hry, ač tam nakonec všechny čtyři neudělili, myslím si, že mají ten trénink dost odlišný a jdou na to jinou cestou, což vypráví o tom, že vlastně můžete být tomu cíli různými cestami a není jen ta cesta, kterou já vám řeknu, ta správná. Takže to bych chtěl vlastně zmínit. A celá ta přednáška bude vlastně o té jedné konkrétní cestě, jedné závodnici, tak jak jsme začali tu spolupráci a vlastně vyvrcholilo to nějakým úspěšným závodem. Ta závodnice se jmenuje Marcela Joglová a vlastně s Marcelou jsme začali spolupráci v prosinci 2020. Ale já začnu trošku ještě obšírněji, protože si myslím, že každý ten příběh umělý nebo vůbec, když budu vyprávět o sportovním tréninku, tak bychom měli nějaké jako teoretické zázemí vlastně a vědět i z hlediska toho sportovního tréninku, o čem je řeč. A protože budeme mluvit převážně o maratonu, tak jen dám nějaké charakteristiky maratonu, tak jak ho vnímá sportovní trénink nebo odborná literatura. Když mluvíme o maratonu, tak je zapotřebí, aby budeme se bavit i o vrcholovém maratonu. Jakože vlastně, i když tady nikdo ten maraton jako nedělá ve svým vrcholově, tak budu mluvit veskrze o vrcholovém sportu, což je trošku jako jiný příběh, než kdybych vyprávěl o výkonnostním sportu nebo kdybych vyprávěl o hobby sportu. Ale tak jako rozdíl, že ten vrcholový sport, ještě abych to nějak
kvalifikoval. Ten vrcholový sport je vlastně, že dělá to v podstatě velmi podobně jako výkonnostně. Cíl je jasný, zlepšení výkonu, ale často je to pro ty lidi nějaká obživa, seberealizace, je to pro ně, je to prostě ten středobod toho světa, vlastně často je to jejich práce. Často je ten trénink nepřiměřený, je prostě postavený tak, já sice říkám často, že byste měli jako trénovat tak, aby ten trénink byl přiměřený, aby se zvládli regenerovat, ale tím zase míním to, že když se budeme bavit o vrcholovém sportu, tak ten trénink musí být nepřiměřený. Vy hledáte prostě hranu toho člověka, vy se ho pokoušíte tu hranu posunout, takže často musíte jít za tu hranu, abyste zjistili, kde ta hrana je. Proto ten vrcholový trénink je často nepřiměřený, když trénuju tady v Bejzu, jako kde předpokládám, že jsou hobby běžci nebo lehce výkonnostní běžci, tak často se nesnažím tu hranu až tolik hledat. Spíše končíme pod tou hranou, protože mojím cílem je každého běžce nepřetrénovat, ale v tom vrcholovém sportu vlastně se vám to přihodí mnohem častěji, že někoho přetrénujete, protože jednoduše do toho jako bušíte, co to dá, a někdy prostě ty principy, které byste dodrželi u jiných, nejsou. Ani nemáte nikdy dvakrát stejného běžce. To, co jeden vydrží v tom tréninku, ten druhý nemusí vydržet. A i ten samý člověk, to, co jednou už vydržel, nemusí pro příště vydržet, protože vždycky se ta situace mění. Ty proměny, které působí na toho atleta, jsou prostě různé. Nicméně máme nějaké společné prvky, kterými můžeme charakterizovat běžce, který by se měl pohybovat na vrcholné úrovni maratonu. Je to především dobře trénovaný, a vlastně říkám, mluvím jako o dokonalém kardiorespiračním systému, to znamená, že prostě vnitřní funkční prostředí, dokonale vysoká aerobní kapacita, dokonalý stav pohybového ústrojí a ještě jsem k tomu přidal vysokou mentální odolnost. Ty, co si proběhli už maratonem, tak myslím, že chápu, proč všechny tyhle body tam jsou vypsané. A při maratonu jde o to, že energie je získávána výhradně oxidativně. Co to znamená? Znamená to, že vlastně byste se měli pohybovat, ten běžec se pohybuje převážně v té aerobní zóně nebo do hranice toho anaerobního prahu, protože aby prostě zvládl ten pokryt ty nároky toho maratonu. A laktát, teď jsme si tak trochu jako zkoušeli s ním pohrát, co se děje, tak těch špičkových běžců se vlastně pohybuje na hraně toho aerobního prahu, tak je vrcholový. Já jsem mluvil o tom, že vlastně u těch spíše výkonnostních běžců se pohybuje někde na hraně toho aerobního prahu. To je rozdíl vlastně, že taky nejde to zobecnit, že když jsme se měřili ten laktát, že bych vám řekl, že vydržíte ten maraton běžet na hraně anaerobního prahu. To většinou zvládnou jenom fakt ty špičkoví maratonci. Většina těch výkonnostních běžců se pohybuje na hraně aerobního prahu a pak jsou jakoby ty hobby běžci, co to běží většinou v té zóně té obecné vytrvalosti, takže vlastně ani nejsou na hraně toho aerobního prahu, možná v závěru. Je to hodně o té trénovanosti a prostě jestli to je vrcholový běžec nebo to není vrcholový běžec. Žádoucí čerpání energie z tuku, což je důležitá jako poznámka, vlastně, ke které se vrátím trochu později, když budu mluvit konkrétně o Marcele a vlastně o té naší společné cestě, jak vlastně probíhalo. Tak, s Mácou jsme začali spolupracovat vlastně po, bych řekl, úspěšné maratonu ve Valencii, kdy běžela 2:31:29 a už za sebou měla velký úspěch v podobě 20. místa na mistrovství světa Doha, ale ta sezóna nebyla úplně podle jejich představ. Vlastně vědělo se, že 2021 by měly proběhnout olympijské hry v tu chvíli a že nejspíše, nebo vědělo se, že bude kvalifikační limit 2:29:30, ale zároveň byla určitá možnost, že tenhle limit nemusí stačit. To jsme vlastně jako v tu chvíli jsme takhle jako neuvažovali, že prostě v tu chvíli za mnou Máca přišla, jestli teda jsme schopni spolupracovat
a jít touhle cestou. A ostatních běžců bych si řekl, že jako vlastně zlepšení o 2 minuty v tu chvíli je dost jako, ještě v tomhle věku, je relativně jako odvážné. Nicméně u Marcely, já tady přeskočím vlastně na druhý slide, u Marcely, vzhledem k té maratonské minulosti, mu to až tak nereálně nepřišlo. Když se podíváte, že vlastně ona šla první maraton v květnu 2017, který jako byl jako taková nějaká zkouška, kdy šla 3.02, a pak vlastně druhý maraton o rok později ušla 2.49, což je taky jako hodně seriózní maraton. No a pak vlastně ještě si střihla ten rok 2018, další maraton, kde se zlepšila oproti tomu prvnímu už o 17 minut, respektive oproti tomu druhému o dalších 5 minut. Takže vlastně ona se lepšila ohromně, ohromně skokově, a když to jenom doplním, že pak tady u toho čtvrtého, nebo před tím čtvrtým maratonem si řekla, že by teda se mohla připravit trošku víc, že ten čas 2.49, že jako, to už jako se nevyčí, jen tak zvolé, takže když se trošku jako připraví, že by to mohlo být, nebo 2.43, že by se na to trošku připraví, že by mohla atakovat limit Českého atletického svazu, který tuším tehdy byl, to 2.37.30 nebo něco takového, nevím, ale prostě absolvoval přípravu v Keni a povedlo si zase o dalších 7 minut posunout ten osobák na 2.36. Pak proběhlo už to zmiňované mistrovství světa v Doha, kde byly víceméně jako nelidské podmínky, kde prokázala ohromnou mentální odolnost, že vůbec doběhla do cíle a ještě, že doběhla na 20. místě. Takže ten čas není úplně vypovídající. No a Valencie byl již 6. maraton, teprve vlastně, kde opět dokázala oproti tomu jako skvělému výkonu z Rotterdamu to posunout o 5 minut. Takže vlastně to jsou jako indicie, které mě vedly k tomu, že prostě ten její požadavek nebo to přání nebo ten cíl není vůbec reálný. Ať se Mácu za stolik neznal, jenom prostě přeneseně jsme se párkrát potkali na závodech. Takže jo, já jsem to viděl jako reálně a hlavně vás vždycky přesvědčí ten závodník. Jako trenér někdy třeba nevidím tolik, co vidí nebo vnímá ten závodník. A on vás to dokáže přesvědčit. Vždycky musí vidět v té dvojici, kdo toho druhého dokáže přesvědčit. Někdy to je trenér, kdo přesvědčí toho závodníka, že na to má. A někdy to je ten závodník, který přesvědčí toho trenéra, že na to má. Protože ten trenér nikdy nemá ten patent na rozum. A už jsem si několikrát zmínil, že ty běžci nakonec běželi líp, než jsem čekal. Vždycky jsem říkal, tady si myslím, že už to nepůjde, a oni mě přesvědčili, ale dokázali mě přesvědčit, že to prostě půjde. Takže nikdy, ale vždycky musí být v té dvojici jeden, kdo dokáže to druhého přesvědčit. Takže blbý je, když o tom mluvíte a oba tomu nevěří. Takže tady byly ty indicie, že to není vůbec nereálné. Prostě ten předpoklad tam byl. Nicméně toho času už nebylo tolik. Byli jsme v situaci, kdy je začátek prosince, Marcela má za sebou skvělý maraton, ale vy tu přípravu musíte začít tím, že vlastně nejdříve ona musí zregenerovat. Takže jsme začali vlastně plánovat. Věděli jsme, že chceme využít soustředění v Keni, kde nebo ve výšinamorské výšce obecně, kde prostě ta příprava, jsem velký zastánce přípravy výšinamorské výšce. Myslím si, že to je jediný legální způsob, jak zvýšit hematokrit, hemoglobin, což jsou parametry zásadně důležité pro vytrvalce prostě a pro zlepšení výkonu na dlouhých tratích. Takže jsme věděli, že chceme využít tu přípravu výšinamorské výšce, že chceme, aby ten závod probíhal ideálně v chladu, aby to bylo prostě, samozřejmě přicházela v úvahu jako myšlenka, že bude pražský maraton, nicméně pražský maraton často cílí spíše do Května, kdy už jako nebývá to počasí úplně střícné, respektive je to loterie. My jsme jako nechtěli v tu chvíli úplně hrát po loterii prostě počasí. Nicméně potřeba si uvědomit, že byl vlastně relativně hluboký covid lockdown, kde prostě ty závody tolik nebylo, že bychom si mohli vymýšlet. Takže v tu chvíli jsme vlastně nevěděli, kde je ten závod. Ale prostě cílili jsme, protože ten plán vždycky stavíte od toho cíle, kdy ho stavíte od toho období, prostě když stavíte dlouhodobý plán, tak víte, kdy to má vyvrcholit, a od toho cíle vystavíte plán až po tu současnost.
Takže my jsme tak jako předpokládali, ale pak už si můžete samozřejmě nějak jako hýbat. Není to, že bych to musel vědět na den, na týden, na měsíc, už to je docela dobrý, to vědět. Jo, ale prostě od toho se odpíchnete. Takže prostě jsme věděli, že budeme mít zhruba 18 až 24 týdnů. To je docela jako 6 týdnů takový jako rozptyl, ale když by prostě nebyla jiná možnost, tak prostě musíte vyzávodit třeba ten 19. týden, když by manažer řekl, že prostě jiný závod není tady, anebo jsme ještě kalkulovali s tím, že bude dobrý si nechat ještě druhou ránu, prostě, že se to musí povést na poprvé, že prostě z nějakého důvodu sice věříte, ale je dobrý mít připravený i záložní plán, kdyby to nevyšlo. Takže a Máca navíc pořád, jako vlastně čím více blížil závod, tak věděla, že ten kvalifikační limit 29-30 nemusí vůbec stačit. Takže byla připravená vlastně, že i kdyby to běžela, a běžela by to blízko tomu času, k 29-30, že prostě třeba ještě v Praze poběží znova, protože by hrozilo, že jí může někdo v Praze předběhnout a prostě určitě by to mezi. Měla to vědomí, že mohla běžet lépe, ale prostě naši s ním nebudu jakoby předbíhat, ale prostě s tímhle jako kalkulujete, že si necháváte třeba i prostor na tu druhou ránu. Určitě se je důležité zmínit, že ač jsem byl ten trenér, kterého se povedl ten výkon, tak to neznamená, že je to práce za poslední půl rok, ten vlastně výkon. Ten my jako rozdělujeme ten život na roky, na měsíce, na týdny, ale vlastně ten trénink, ten sportovní trénink je kontinuální proces, který probíhá, ak si to rozdělíte na jakýkoliv cyklus. Prostě je to, co se děje od narození víceméně po současnost. To všechno ovlivňuje tu připravenost. Neříkám, že to, co se stalo po narození, ovlivnilo to, že běží nebo neběží ten limit, ale minimálně ty předchozí roky, prostě tu trénovanost, jak už jsem ukazoval tu tabulku s těmi maratony a ten vývoj, tak vlastně ty, ať už předchozí trenéři nebo předchozí trénink, na to všechno člověk navazuje, protože to se takhle se to kupí a nejde jenom o trénovanost jako takovou, o to, že prostě se to pořád posune, nebo se to ani nemusí posunovat kilometráží, může se to posunovat intenzitou, nebo jde prostě jenom o to, že v předchozím jakoby tom předchozího trenéra třeba udělala jinou práci a my jsme to doplnili zase jinou práci, ale prostě navazujete vždycky na tu předchozí práci. Není to nikdy jako vytržený z kontextu, že ten jeden trenér by přišel a udělal by něco, jako, co prostě to někam jako povznese. To často bez té předchozí práce by to nešlo. Okay. V tom období plánujeme, řešíme finance, což je vlastně důležité, abyste věděli, jestli něco můžete vysnít, ale pak, když to neufinancujete, tak jste si to hezky vysněli. Takže to je důležité. Tam je potřeba, aby zaznělo, že vlastně máš na podporu Dukly, kde prostě mohla mít nějaké prostředky na přípravu a Českého atletického svazu, kde to plně pokrylo tu přípravu, plus má nějaké svoje sponzory. Takže jsme se nemuseli v tomhle cítit nějak omezení. Tam tu přípravu to pokrylo celou a vlastně jsem mohl do té Keni jet jako v Marcelu, nicméně vlastně přišel covid, tak jsem mohl odjet nikam, ale to se možná dostane. A co ještě podle mě je podstatné, že zase trénink nevzniká, nebo podle mě neměl by být o vztahu jenom trenér a závodník. Myslím si, že si to má být jako nějaký velký výkon. Tak je důležité, abyste v tom týmu fungovali, nebo právě aby se fungovalo v týmu. Aby tam byli lidi, kteří převezmou ať už tu práci závodníka, co se týká třeba ve vztahu médiím, nebo prostě vůbec hledání závodu. Tak případně i tu trenérskou práci, to je někdy zrovna sice není případ Máci, ale zažil jsem to u jiných závodníků, třeba psycholog, jakože prostě ten trenér by měl být závodník psycholog a tak dále, ale někdy prostě na toho závodníka nestačíte, proto je dobrý do týmu přizvat tyhle lidi. A já hrozně sázím na spolupráci s fyziologi, s biochemiky, kteří vám prostě řeknou hodně o tom vnitřním prostředí. To, co vy to vidíte, vy něco můžete změřit, tak jako jsme měřili právě ten laktát, tak vy si nějaké základní věci umíte změřit.
nějaké základní věci si umíte i interpretovat jako, jako trenér, ale ty pokročilé už ne a vždycky je lepší, když na to prostě člověk, který tomu rozumí. A my se právě měli to štěstí, že jsme začali spolupracovat s jedním nejlepších odborníků, právě už se týká sportovního tréninku, biochemie a tak dále. A to je Jirka Dostál. A vlastně to si myslím, že byl důležitý nebo důležitá součást té spádačky. A ještě podstatně zmíním dvě osoby, které prostě jsou v tom týmu důležité, a to je Filip, Marceli přítel, který bere hodně práce na sebe, co se týká té psychologie, že opravdu to, já si to nedokážu představit, že bych všechny ty věci nebo tu komunikaci vedl já sám, tam vždycky musí být ten filtr, když tam nemá ten závodník, když prostě má jenom toho trenéra, tak je to pro toho trenéra jako šílený. Prostě já jsem měl pár takových závodníků, kteří jako prostě ten filtr neměli a ty to přenáší na vás. A to se jako skoro z toho nedá ustát. Jako je to fakt, jako pak vám stačí jeden závodník na jednoho trenéra a je to šílený. Jako, takže za Filipa jsem hrozně rád, ten dělá spoustu práce, takové, která nejde vidět. Ať už jakoby ten support Marcele, co se týká tréninku, plánování, soustředění, těch transferů, prostě téhle psychologie, prostě těch ventilů, to je prostě fakt jako ohromná taková, nechci říct černá práce, myslím, že to dělá strašně rád. Pro nás je to skvělý tým, jak fungují a to, ale já bych tu práci dělat jako prostě nemohl, ani časově bych ji nezvládal dělat. Takže prostě, kdyby tam tenhle člověk nebyl, tak prostě ten výkon takový není. To jsem si úplně 100% jist. A kde je důležitá další osoba, je Honza Koukal, což je vlastně manažer, který Marcela dělá nejen PR, ale celé prostě synchronizuje ty lidi v tom týmu, mimo jiné. Takže vlastně ještě třeba hledal manažera, což byla důležitá osoba vůbec pro hledání těch závodů. Takže to je určitě důležitá osoba, která taky stojí v pozadí a není moc známá u toho výkonu. Ale takže vidíte, že není to jako jenom trenérská práce. Trenér je takový jako jeden z těch dnů té skládačky, který dává plán, ale to musí být celý komplex věcí, který do sebe musí nějakým způsobem zapadnout. Protože mohla by být sebe lepší plán, ale prostě kdyby nefungovaly ty věci kolem, tak se vůbec nikam nedostaneme, protože jsme mohli trénovat v Čechách a s výkonem by nebylo nic. Já obvykle trénuji tímhle způsobem. Je zase několik možností, jak můžete prostě si rozdělit trénink na různá pásma a tak dále. Někdo chodí na vyšetření na nějakou spiroergometrii, kde prostě mu určí právě nějaké ty laktátové prahy a na základě toho prostě pak ten trenér určuje intenzitu tréninku na dané období. Většinou to vyšetření má nějakou platnost 3 až 5 týdnů. A mimo jiné právě tam se dozvíte třeba, kolik máte ten laktátový práh a kolik byste měli ten anaerobní práh nebo aerobní, většinou dostanete oba ty body a pak víte, na jakých intenzitách můžete trénovat. Já používám s oblibou jakoby matice, kde si vypočtete vlastně na základě, máte jasně úplně možnosti, buď to na základě nějakého aktuálního stavu, jak je, anebo na základě toho stavu, kam byste chtěli dojít. Myslím tím cílový čas. Takže, jak už jsem mluvil o tom, že ten vrcholový sport je takový jako nepřiměřený, tak prostě vy máte šanci to prostě postavit podle toho cílového času a prostě buď to zvládne, nebo to nezvládne. Jo, u někoho jdu jako postupně, ale prostě tady to postavíte prostě na tvrdo, když to řeknu takhle, sice to je jako zóna, není to řečeno, že prostě limit je maratonské tempo 3.32 nebo 3.33 a že budu běhat přesně v tom tempu, dát tam nějakou vůli, nějakou zónu, protože ne vždycky ten trénink je optimální, nebo jsou optimální podmínky, protože se bavíme o tom, že ten čas je ideální čas v nějakém ideálním prostředí a tak dále, nezaběhnete ho vždycky, takže tam dávám většinou 10-15 vteřin prostě rozptyl. Ono není ani nikde řečeno, že jenom čistě, když budete dělat v tom čase, konkrétně na vteřinu, že jenom to je správně. No zase pásma kolem, jako to znamená i pomalejší, i rychlejší, když jsou blízko toho, tak mají prostě vliv na to pásmo, co chcete rozvíjet jako to hlavní. Já tomu říkám jako speciální tempo, ta terminologie je trošku
trošku jako zavádějící, protože jinak budete mluvit o speciálním tempu u půlmaratonce nebo běžce na 5 km, u osmistovkaře a tak dále. Takže většinou pokládám tu trať, na kterou se specializujete, jakože to tempo té hlavní trati je speciální tempo. Ostatní podpůrné tempa jsou tempová vytrvalost, která je pomalejší tempo o stupeň, a pak tady v tomhle případě teda půlmaratonské až desítkové tempo, které tak trošku jako splývá, on se to překrývá, tam už pak jako sice tady je interval 15 vteřin, ale ne vždycky to úplně jako striktně rozlišení, kdy ty tréninky spojují a tak dále. Ale zase můžeme, má to nějaké jako souvislosti, prostě proč tohle rozdělení a jak jsem mluvil o tom, že prostě ten aerobní práh by měl být někde okolo 2 až 3 mm, to jsme si vyzkoušeli, tady pálí děvčata, která to prostě dneska v tréninku trefila naprosto precizně. Kluci si vyzkoušeli teda, že to bylo spíš půlmaratonské tempo, které by byly schopni jako akceptovat dlouhodobě v tom tréninku, ale prostě má to tyhle ukazatele, můžete řídit, nebo můžete si to pak tu zpětnou vazbu jako řídit buď tím laktátem, nebo orientačně tou tepovou frekvencí, ale to je jako ta tepová frekvence, zase to je různé, jo? Zase záleží, jak je dobrý ten běžec a tak dále, jo? Že se pokročilejší běžec dokáže pracovat i v tom anaerobním prahu na vyšších třeba tepech než 90. Ale takhle to bylo zde obecně. Pro mě jsou podstatné jakoby tyhle ty pásma, kdy vlastně v tom stavím ten trénink, aby to bylo. A co je důležité, si říct nějaká jako predikce, toho se nevěděste, že tady pokaznou by byly české rekordy, ale to je prostě jako pro mě jenom orientační ukazatel, jako v jakém pásmu trénovat. To neznamená, že ten člověk vlastně ona to může trénovat, ale vlastně třeba se k tomu závodu ani nedostane. Jako konkrétně Marcela vlastně neběžela ve formě, kdyby běžela v takové formě, v jaké běžela maraton, půlmaraton, tak jsem přesvědčen o tom, že běží na úrovni českého rekordu. Protože vlastně ona v tom maratonu měla ten druhý půlmaraton, měla hodinu 13, asi 56, tuším, že to bylo přesně tak, první měla hodinu 14, něco, a pak hodinu 13:56, že měla vlastně ten negativní split a její osoba je tuším hodina 13, možná půl minuty lepší, jako jo. Takže to je to jen díky tomu, že vlastně ona se připravovala vždycky na ten maraton a v té největší formě běžela ten maraton. Kdyby v té největší formě běžela půlmaraton nebo desítku, tak by ty výkony byly jiné. Ale prostě ten maraton se takhle má, že těch závodů tolik prostě do roka nezvládne. Takže takhle, to je to moje uvažování, na co dělím nějaké zóny. Je to takové, jako můžeme říct i slovíčka, že jste aerobní práh, anaerobní práh, někdy to splývá, někdy to je, to je jako jedno, ale důležité je vědět v tom tréninku, co teda trénujete. A má se to tak, že toho maratonce špičkového, jak jsem říkal, se předpokládá, že ten maratonský výkon je na hraně anaerobního prahu. Čím je pomalejší běžec, řekněme, že výkonnostní běžec, u toho bych očekával, že běží maraton na aerobním prahu a u hobby běžce, že ho běží v pásmu obecné vytrvalosti, protože jednoduše není tak trénovaný, aby tak dlouhou dobu prostě běžel v té dané zóně. Tak, tady jenom zmíním, že jsme vlastně rozplánovali ty výcvikové tábory. Hned už ten první, kdy naskakovala, byl v lednu vlastně v Portugalsku, v Albufeiře, nějaký 23 dní a pak vlastně jenom se otočila na týden doma a už byla ta zmiňovaná Kenia na vlastně 66 dní vlastně, takže my jsme začali trénovat, závod byl 6. prosince, tuším, nebo 7. a vlastně už hned toho 9. odlítala na soustředění. A tak já to mám koncipováno tak, že půjdu po jednotlivých cyklech, nebo jsem to spojil do týdenních cyklů, ale vždycky řeknu nějaké období, které bylo něčím specifické a vlastně řeknu třeba i nějaké konkrétní tréninky, nebo jak ten cyklus celý začíná vlastně. Tak už jsem zmínil jsem, že jsme začali jako regenerací, že prostě ten první až třetí
týden, myslím, že to bylo třeba okolo 50 nebo první týden skoro vůbec, ale 40 až 50 km třeba do týdne. A preferoval jsem to, aby tam mohla zařadit nějaké dopojkové sporty. Nicméně on byl docela, myslím, že teplý ten prosinec, že se dostala i nějaké, myslím, že tam byly nějaké kolečko, že normální běžky a on měl i výhodu, že se mohla dostat do bazénu, ač prostě ne všude se dalo. Běhal tempem na 5 ruské regenerační. Až v tom čtvrtém týmu po tom maratonu začal teprve nebo poprvé se dostala na 100 km a vlastně začali jsme postupně zařazovat ty tréninky aerobního prahu a anaerobního prahu. Nicméně, vždycky já začínám ještě tak, že prostě nezačínáme hned od té cílové hodnoty. Jak jsem tam bylo, kdyby se vrátil ten slide dřív, tak by tam bylo, že prostě to její aerobní práh, že byl prostě, nebo že jsem ho určil na nějakých třeba 3,40, ale prostě začínáme volně, prostě, že to má nějakou návaznost. Takže a zároveň začínáme ještě ty tréninky jako jednodušší, prostě 5, 16 stovek. A co ještě důležitý, že do toho tréninku jsem začal dávat posilování. To, protože Máca hodně si stěžoval třeba na bolest zadňáků, a vždycky říkám, že něco bolí, že by se mělo začít posilovat, takže jsme dávali na posilovnu, kdy Marcela je zvyklá, vlastně, nebo byla zvyklá v předchozí svoji pohybové zkušenosti zařazovat, prostě, nebo měla umít cvičit s činkou, což mi přijde důležité, že to není, že to je i s větší zátěží. Takže já s oblibou jako posiluju s činkou, že si myslím, že jenom s tou váhou vlastního těla to nejde provést všechny cviky nebo tu zátěž takovou, jak bych si představoval. Takže tam jsme dali tu posilovnu, obzvláště třeba na ty hamstringy a tak dále. Takže tady mám pak konkrétně, a to bych asi nerozklíčuje, to jsem se s Milanem spíš dohodl, že pak ten plán jako celek on vloží prostě nějak, jako, že se na to budete moc podívat na všechny tréninky, ale on už tady se podíváte na tu strukturu toho týdne, tak OV, drtivé většině, to jsou prostě obecná vytrvalost, protože já ctím tu zásadu, že když se začíná nějaká příprava vytrvalecká, že by mělo být 3 až 5 týdnů prostě příprava v ryze aerobním prostředí, on tam dává lehké impulzy toho, ať už na úrovni toho aerobního prahu nebo anaerobního prahu. Takhle to bylo definováno, že si všimli, kdy já vlastně tu myšlenku měl, že prostě takhle vybudujete vlastně tu velkou aerobní zdatnost. Proto když vám často říkám, že já to běhám pomalu, ty volné by to nemá svoji jinou logiku než tu, že prostě velmi zjednodušeně v tom svalu dojde prostě při aerobní činnosti, volné aerobní činnosti nějakému jako zmnožení těch mitochondrií. Prostě já vždycky říkám, že si zvětšujete tu nádrž a pak začínáte dělat, pak začínáte ladit ten motor. Jako, takže vlastně nejdřív vám musíte zvětšit tu nádrž. A někdo vyladí ten motor, ale to si tu nádrž má takovou. Jo, takže pokud vy ne na tom, na začátku toho přípravného období neuděláte dobrý základ aerobní, tak vlastně nemáte kam to posouvat. Jo? Jakože často začnete jako motivovaný, že prostě jo, začnu tam hrubat, a ono to není vždycky tak úplně produktivní. Proto vždycky ten úvod, je to jako taková nuda, hodně velká nuda, je ten i to úvodní období, že se prostě běhá volně, pořád se běhá volně. No. Takže má tam své místo i jako doplňkové sporty, jako kolo. A tak tady v pátém týdnu vlastně to bylo jako, volnější týden před odletem do Portugalska, a tady vlastně toho Jirku dostala, kde jsme dělali takové komplexní vyšetření, opravdu jako komplexní. A jeden z těch závěrů byl, že vlastně Marcela je hodně jako sacharidová, znamená, že hodně jede na sacharidy, a že by bylo dobré zkusit zapracovat na metabolismu tuku. Jako na té, jak jsem tam mluvil v tom úvodu, v té charakteristice toho úspěšného maratonce je, aby uměl zapojit ten tukový metabolismus. A aby vlastně, protože ten tuk je jako skvělé palivo pro to tělo. Jako
myslím tím, že jste jako velcí, ale když to jako, že prostě každý má zásobu tuku, kterou k tomu pohybu může využívat, a prostě ten tuk vydrží oproti glykogenu, což je jako ta druhá, to druhé palivo, které spotřebujete, ale se říká, že to vydrží třeba do 30 km těch jako špičkových vytrvalců, těch méně špičkových méně, ale proto třeba se mluví o té maratonské zdi, že přijde na tom 30. kilometru, protože vy jednoduše tam můžete vyčerpat už ty glykogenové zásoby a pak prostě, jak to říkají jako cyklisti, že máte žaket nebo prostě, že vám dojde jednoduše. Takže to souvisí často s tím metabolismem. Jednoduše, že prostě ten metabolismus nebo ta glykolýza, prostě glykogen, že vám stačí na určitou chvíli, ale ten metabolismus tuku je prostě, myslím, že neomezeně dlouhý, ale prostě ta tuková zásoba je fakt jako velká a můžete s ní čerpat dlouho, když se organismus s tím umí pracovat. Proto jsme jako se rozhodli, že s tím zkusíme pracovat, že to je jeden z bodů, který vlastně to může posunout dále, tak tam vlastně měli své místo. Buď to jdete tak, že vlastně jdete nějaký trénink prostě ten den a už jako vynecháváte sacharidy z toho jídla a druhý den zase před tím tréninkem vynecháváte sacharidy a jdete nějaký, my jsme šli jenom jako volný běh, protože nějaký intenzivní trénink, když na to nejste zvyklí, tak se vám třeba točí hlava, protože ta potřeba těch sacharidů je jako velká, že to tu tělo, takže ten organismus to fakt jako trvá, než to, takže když se na to adaptuje a vlastně my jsme na to měli nějakých třeba řekněme 16 týdnů, 15 týdnů, což vlastně je na hraně asi toho, jestli ten efekt může být pozorovatelný nebo ne, jo, takže je to jako dlouhodobá činnost a asi ne pro každého komfortní a ne pro každého, že já si myslím, že je každý, jak jsme individuální, tak ne pro každého to musí být přínosné. Prostě, ale my jsme se rozhodli to jako vyzkoušet. Takže pak, když dáte prostě, že ten po tom tréninku nějakém už pak jako lačíte sacharidy, že už si dáváte sacharidové jídlo a před druhým před tréninkem taky ne, a pak dáte nějaký nevolný kus, tak se dá říct, že pěstuje ten tukový metabolismus. Takže to jsme jako zkoušeli, to jsem chtěl zmínit, že to byl jeden z těch prvků, které jsme tam dali. Pak už následovalo to období v té Albufejře, to bylo to první soustředí, kdy už si myslím, že to byla taková seriózní maratonské přípravy, takže tam už šly ty kilometry 164, 170, 188 km týdně. To už jsou takové jako maratonské počty, do toho přišly vlastně nějaké 2-3 hodiny plavání týdně, že Marcela zvládá jako dobře plavání a z těch tréninků to se asi bude jako opakovat hodně, ty anaerobní Prahy, dvojky, ten můj oblíbený trénink, myslím, že Marcela neoblíbený trénink, mě pak někdy psal, jestli to už zmíníme něco jiného než dvojky. Ale vždycky to je můj oblíbený úsek, jako, takže z těch jako kilometry, jestli ten tempo, tak prostě dvojky, tak se pak snažím jako to mění, tak to není jako nudný, že taky říkám, že největší nepřítel do provalce je nuda a stereotyp, jo, že vás to unaví tou hlavou a prostě je to takové jako nezábavné. Aerobní Prahy a pak tady někde už je nový impuls, jo, že jsem začal zařazovat kopce, protože kopce mám taky ve velké oblibě, že ta běžecká síla je důležitá nejenom jako věta, jak jsem mluvil, ona to není úplně maximální síla, je to vlastně, nevím, bych to charakterizoval tu sílu, asi jako nějaká funkční, nevím, asi jednal vědoucí sportivní tréninku, ale prostě rozvíjíte prostě sílu. A pak tu běžeckou sílu a to vlastně vždycky jsem sledoval a v tomhle období byl ten silový podmět 4x až 5x v týmu, aby prostě tam došlo pak jako k razantnímu rozvoji síly. Takže posilovna byla kombinovaná s kopcema a tady už se objevují i první dlouhé běhy 25 až 30 km, což je takové jako takové maratonské, jo, že prostě dlouhý běh, musí být součástí. Já vždycky říkám, když se někdo ptá, začínající běžců, jako jestli zvládne maraton, tak
já říkám, že by se měl dostat aspoň na 30 až 35 km v souvislém běhu jako v tréninku a pak už jako se dá říct, že to zvládne, ale bys aspoň viděl, o čem je řeč, že v tom tréninku, když pomíříte 30, tak už se to dá připodobnit k tomu, jako té době zátěže, jakou pobížíte v tom závodě, takže už si hodně držet. Takže prostě dlouhé běhy jsou alfa, omega, maratonského tréninku, ale zase nechtěl jsem je dávat dřív, než bude na to připravená, takže to bude nějaký sedmý týden a tady to je jako podobně. My si hrajeme, že prodlužujeme ty úseky na tom anaerobním prahu z dvoje, už to má trojku, už je toho, tady už to bylo 15 km v tom tempu, ale pořád jsme v tom cílovém čase, pořád jsme 3.45 až 3.40, což je jakoby o 10 vteřin jinde, než chceme být. Ale nestresujeme, věříme, že vždycky ještě máme nějakých možná 10 týdnů, možná 8, takže to je jenom o tom, že když se mě v tu chvíli zeptá, jestli jako, tak co poběží tam Marcela, ten nevědom, nebo ho nepoběží. Že vlastně vy jako teda nevěříte, ale vůbec nemůžete říct, že to prostě poběží, protože ještě tak dlouhá doba, prostě vy jenom spoléháte na to, že tam určitý předpoklad, a pravděpodobnost, že ten trénink se bude vyvíjet tak, jak se vyvíjet má. A tak prostě v tu chvíli, prostě ten sportovec je v nějakém jako režimu únavy. To je ještě důležité říct, to vnímáme kriticky, že efekt superkompenzace, že vlastně, jak jsem mluvil o tom přetrénování toho sportovce, že efekt superkompenzace je takový, že prostě netrénujete takhle jakoby po přímce, že byste pořád to drželi v nějaké stejné intenzitě, ve stejném objemu a tak dále. Je žádoucí, aby tam byla variabilita těch podnětů, aby prostě jste to tělo jednou zatížili více, jednou méně, aby se odpočinulo, protože pak po tom dalším zatížení nebo po tom odpočinku by se mohlo dostat zase do vyššího zatížení. Jo, takže to je takzvaná superkompenzace, kde vlastně by se měl zúročit ten efekt toho tréninku. Takže toho maratonce nebo obecně ty sportovce vrcholové se snažím často držet prostě v té fázi té únavy hodně velkého tréninku, aby pak až je necháte odpočinout, aby se to jako zlepšilo. No a když tam držíte musím dlouho, tak se vám může stát, že se dostanu do stavu jako nějakého přetrénování. Prostě. Takže je lepší, kdy budou jako pod tím vrcholem, ale když máte ty jako vrcholové sportovce, tak prostě se to nemůžete dovolit, tlačíte to, dokud můžou. Asi jen můj princip tréninku je jednoduchý, trénovat jako maximálně, co ten člověk dokáže zregenerovat. Jen to musíte někde jako odzkoušet. Nebo tam dostáváte náznaky, to není tak, že bych to jako zkoušel, ale dostáváte náznaky právě. A pokud to spolupracujete s nějakým biochemikem, který dokáže objektivně přečíst to tělo zevnitř, hodnotí hemoglobinu, železa, různá kreatinkináza, urea, prostě těch parametrů je třeba 80, které lze pozorovat. Ale když je to dobrý biochemik, tak to jako dokáže rozklíčovat, že prostě ten člověk je tak unavený a doplnit suplementovaný které ty věci. A nebo to prostě jednoduše poznáte na tom člověku, že je jako to emočně, že nejen, že je unavený, ale prostě často jako podráždění a tak dále. Třeba až ve fázi toho přetrénování to může hraničit až jako s depresivními stavy. Takže ten trenér, jako, když toho člověka zná, tak to pozná. To je problém v tomhle hrozně velké úskalí třeba tréninku na dálku, když právě s Máncou jsem vůbec nebyl jako v kontaktu, takže máme to mluveno tak, že ona mi popisuje ty tréninky nebo ty pocity, mi tam píše do toho tréninkového deníku, abych já věděl a měl se do toho vžít. Kdyby tam nepsala, tak si myslím, že to je polovina toho základu pro neúspěch. Že vlastně bych nedokázal rozklíčovat jenom na základě té biochemie, která se neděje, pořád tam na soustředění nemáte třeba biochemika, tak bych to nedokázal úplně jako rozklíčovat vždycky. Takže ty pocity těch lidí jsou pro mě jako zásadně důležité, abych to dokázal nějak upravit ten trénink. S tím vlastně souvisí to, že potom po té Albuquerque nebo v Portugalsku vlastně zase jsme absolvovali to vyšetření biochemika, kde se právě ukázalo mimo jiné, že má málo železa, což je před odletem do vyšší na mozky, vyšší obecně nejen do kyní, jako zase velký problém tam prostě s tím železem, že jde už nahoru
s nízkým, jak si kolorujete tušit, ale tak relativně jsme to odhalili včas. A tady musím si povědět, že ta situace s tréninkem nebyla úplně optimální, přijedete z tepla, teď jako ale se vlastně trénovat nesmí, nikde se moc trénovat nesmí, protože je covid, takže naštěstí měla možnost mát se oběhat něco na páse. A využila to. Nicméně během týdne zbala kufry, odletěla do Kenii a to konkrétně do Itenu, který je výšce 2400 nad mořem. A vlastně řešíte, jak ten trénink teda nejakon dál pořídit. Až ten jako neřídím v nížině na tepy, tak tady ty tepy mají své místo. Takže v úvodu mám zaběhala hodně jako na tepy. Já jsem si poznačil paradox, že vlastně ona běhala nahoře rychleji na nižších tepech než dole, což já si vysvětluji několika věc. No, zaprvé je tam takzvaná ta příjezdová euforie, když někam přijedete do hor, tak prostě máte začátku, když jste v té únavě, tak máte ty euforické stavy, že prostě, takže reagujete na tréninkové podněty často lépe, než byste reagovali už na nějaké únavě. A za druhé, že doplňali to železo, že prostě jednoduše si ty parametry zvedly, takže si myslím, že tam to tak fungovalo více věcí. Nicméně, přesto ty souvislé běhy jsme prokládali hrůzí podle té tepovky, aby se to uklidnilo, že to je nejen náročné tou výškou, ale i tím prostředím, kde je často pouká, nebo jsou kopce a tak dále, které to dělají těžší ten trénink. Už se tam dostávaly tréninky tempa třeba 10 km a já jsem si poznačil právě konkrétně tenhle trénink, že v tom prvním týdnu vlastně jsem jí dal nějakých jako 18-400, které šla tuším s minutovou pauzou, minuta až minuta 20, podle toho, jak vypadal tep, a běhala to rozmezí minuta 28 až minuta 24, což je tempo 3,40 až 3,30 vlastně na kilometr. Takže normálně by to bylo, jako by to i ten aerobní práh, ale tím, že jste vyšší na mořské výšce, tak já přidám, to je zase obecná formulace, že ke každým tisíc výškových metrů přidáváte 10 vteřin na kilometr. Takže taková to obecná formulka, takže spíš jsem to vyměnil na 28, takže v tomhle intervalu máca běhal. Tam byly takové jako posilování, pořád jsme drželi tady ten model, nebo vůbec, aby tam bylo nějaké, přeskočím, aby tam byl ten impuls silový. Tak, jestli bych něco vypíkl tady ty kilometry, že ještě nahoru si 182, 186 a chtěl jsem se dostat hlavně k tomu jako tréninku porovnávacímu, že pak v tom třetím týdnu už šla vlastně na minutové pauze, kůze kus, 2x10, takže o 2 víc, sice ve 2 sériích, ale už to šla vlastně o nějakých 6 nebo 10 až 8 vteřin rychleji, prostě než v tom prvním týdnu, tenhle stejný trénink. Přidáváme do toho kopce, pak ty kopce z Bouslovy už se stávaly další kopce a už si hrajeme s tím jakoby maratonským tempem, nebo jako zase aerobní práh, anaerobní práh, kde jsem měl oblíbené dvojky, to mě měla ráda, ale ještě vůbec ke skladbě toho tréninku, že buď to ze začátku, jak se vám to říkal dneska, že děláme ten trénink intervalově, jako když třeba budeme u toho speciálně tepla, u toho anaerobního prahu, u tréninku na maraton, že buď to můžete dát jako třeba, jestli jsme dneska 2x4 km a někteří si tam dali tu statickou pauzu. Ale když už ten trénink má být jako kvalitní, tak prostě se to doplňuje tím mezikusem a ideálně u těch pokročilých běžců se to dělá s tím meziběhem. Že vlastně vy uděláte fakt jako, pak naběháte, nebo nemusíte za ten trénink naběhat tolik kilometrů, řečeno třeba byste dali třeba 6x5 kilometrů, abyste naběhali 30 kilometrů. Ale vy, když tu práci zkvalitníte a dáte třeba 4x4 kilometry, ale mezi tím dáte jenom ten meziběh v nějakém tom tempu, ne pomalejší než minutu na kilometr, než je ten interval, tak prostě ta práce se dá říct, že uděláte prostě třeba 20 km v relativně kvalitní práci
a proti tomu, když jste s tou pauzou. Takže ty tréninky můžou být i rovnocené, i když se udělá méně kilometrů. Ono to pak je důležité v tom ohledu, že nemusíte nabíhat nějaké třeba 40 nebo 50 v těch úsecích, ale když uděláte tu práci dostatečně intenzivně, tak si myslím, že stačí prostě, nebo aspoň my s Marcelou jsme došli nějakým 25 až 30 kilometrů tady v těch fartlekových běžích, kde už jsou zařazovaná tempa právě maratonská, nebo o tempo pomalejší, nebo i o tempo rychlejší, jo. Ale prostě 25 kilometrů jako fakt je to jako v zátěži nějaké velké, jestli během toho kilometru vůbec neodpočinete, to je jenom jako, že se lehce se odpočinete, jo. Takže to jsou podle mě jako super tréninky, které jsem nasál třeba od Karovy, který takhle trénuje v té klině. Vlastně i Máca mi říkal, mám taky ještě jeden rok, nevím, to byl 2018, že se připravovala pod, nebo ve skupině, kde právě ty plány dostával od Kanovy a říkal, že tam prostě to mělo, že to mělo podobnou myšlení tady tohle. Takže to se mi celkem jako osvědčilo v tom. A pak už i nahoře se dostala v tom nějakém třetím týdnu v té chemii na souvislý běh 32 km. A už to nebylo úplně jako vycházkové tempo 4,53, jako vlastně v těch všech podmínkách není tam úplně jako špatný. No. Že zase ta myšlenka těch souvislých běhů je, že začátku jako jdeme volně a čím více se blíží jako vlastně ten maraton, tak se snažíme jako už i ty dlouhé běhy zkvalitňovat, aby to nebylo jenom pak už jako plácání těch volných kilometrů. Jak jsem mluvil o tom, že děláte tu nádrž velkou, tak zase pak v určitém období nebo po určité době už to zase není až tak efektivní trénovat jenom v té aerobní zóně. Proto proces to jako zkvalitňujeme a jak jsem říkal, už pracujeme na tom motoru. Čtvrtý a šestý týden v chemii, celkově 13. až 15. tam to byl vlastně takový pík, objemový pík toho soustředění, kdy se v tom pátém týdnu dostala na 207 km a už to bylo fakt jako, tam už byly dost ty tréninky jako ostrý. Kopce už jsme vybírali, tam už jsem vlastně ji bral v tom čtvrtém týdnu, už je plně aklimatizovaná, to znamená, že už ty tréninky neupravuju tak moc a už dávám zátěž srovnatelnou s zátěží, kterou bych dával v nížní. Pořád ten rozdíl v té intenzitě je jako znatelný, ale už není tak velký. Ono se říká, že po tom slezu z té výšky, že ten efekt může být třeba až v řádu 10 vteřin na kilometr. To znamená, co odběháte tady, takže dole prostě budete třeba o 10 vteřin na kilometr lepší. Zase Kanova říká, že to je třeba 6 až 8 vteřin, že to máme zkoušené těch kněm, že to je 6 až 8 vteřin, že oni jsou prostě více třeba adaptovaní, než jsou jako zvyklejší na ten pobyt, když se proto ten impuls po slezu znižený už není takový. Ale já tradičně zkoušel, že prostě kromě 10 vteřin můžete uvažovat, nebo když jste jako trošku ne, tak na myslení, tak si řeknete třeba těch 8, OK. Takže jenom abyste věděli, že prostě co znamenají třeba ty čísla, že tady už jako tohle je zrovna jeden z těch fátleků, kde 5 km šla v tempu 3,37, pak 1 km třeba kolem 4,30, pak 4 km 3,38, pak zase 1 km v tempu o kiláku malší, trojka 3,35, a tohle byla 14, no, celý ten fátlek. Takže to je fakt jako to těžký tréninky, obzvláště když to člověk jde třeba lehce v tom terénu. Tady 40 dlouhý běh, si myslím, že už je jeden z takových vrcholů, kdy prostě moc nad 40 km už v těch souvislých bězích nechodím. Jo. To je dobrá momentální příprava, ty 40 volně. Takže co s oblibou zařazit do toho plánu je volný běh, třeba 30 km, ale těch posledních 10 km do tempa nebo poblíž toho tempa toho maratonu. Prostě vy to tělo trošku překunavíte a pak prostě tam hodíte to maratonské úsilí. Takže zase toho člověka trošku jako pošetříte, ale pak mu to dáte jako je to těžký. Ale ten maraton je těžký prostě. No. OK, a tady to byl takový jako takový testovací běh. My jsme chtěli prostě 25 km v maratonském tempu a jak jsem říkal, že těch cca 10 vteřin od toho závodního tempu 3,45 a pak to bylo 3,52, ale jako zase tam, jako člověk nemá být hysterický, že to nejde prostě
že to není prostě 3,45, protože tam hraje fakt jako roli spousta těch faktorů a největší ten faktor je ta únava, kterou vy nemůžete odhadnout v dalšího plánu, tak prostě předpokládám určitou únavu, ale nikdy nemůžete jí jako úplně vystihnout. To byste museli ten trénink pak jako měnit denně nebo denně dělat podle toho, jak by se ten člověk vyspí, se a máte připravené nějaké verze a dáte tam tenhle trénink. A zase narážíte na to, že často ty lidi chtějí vidět po kostru toho týdne, jak bude vypadat, aby se na to psychicky připravil. A ne nadarmo, často fungují hodně dobře jakoby ty trenérské a sportovní jakoby páry, že prostě manželka nebo přítelkyně, pak se zpustane manželka, protože zase osobě vidí všechno. A ty proměny, které zasahují do toho tréninku, tak prostě dokáže ten trenér pak přenést do toho plánování. Takže ten model je často úspěšný v tomhle, že prostě ty partnerské vlastně ovlivní to plánování. No a tady můj oblíbený trénink ve čtvrtkách, takže jsme na 3x10, jsme v 7. týdnu pěni a 16. celkově, takže 3x10 a tady už jenom 100 metrů mezikus, což vám jde na nějakých třeba, řekněme, 38 vteřin. A vlastně už se máte dostala na to, že běhala minutu 20 a v třetí sérii už minutu 17, protože tam bylo skoro 30 na kilometr. Už je to reálné jako desítkové až desítkovou pětkové. Jsou už jako tak už jsem věděl, že intenzitou jako je na tom, jako, že to je dobrý, že je vlastně připravená jenom tempová rychlost. Je to zase takové jako slovíčkaření, přičemž pořád je to ve velkém zápřehu, 190 km, 185, ale už trošku jako smešli níže. Tady už se začínají přidávat ty intenzivní tréninky, protože myslím si, že proto běžce už jako taková jako, tak jako zábava po těch velkých objemech, jakože to je to zpestření, které ty běžci slyší. Takže tady, jako to fakt jako rychlostně si myslím, že to jsem začal být už jako hodně spokojený, prostě jsem věděl, že OK, že to je dobrý. Tady tam musí zase nějaký jako zajímavý trénink, jo, kde vítala ty kiláky. Jako nahoře, když prostě běhá krát to 3.16 nebo 3.17, tak víte, že to je ekvivalent toho, že dole může běhat kolem 3.10 a je to prostě, je to zase souvislý úsek, nějaký celý prostě trénink. Takže to bylo dobrý a to už se taky blížilo, to už je taky jako vlastně vyladěvací tréninky, že se blížil ten 19. týden, takový 10. týden tréninky, kde to je. Takže tady měl vyprávět, jak to bylo jako dobrodružství vůbeckým závodem. A tam jako velkou úlohu se hrál právě Aliu, což je manažer, který má co dostal do závodu, se to byl v Enschede, v Holandsku, co dělal ten NN tým a prostě jako, myslím si, že jsme měli jako velké štěstí, že ten závod proběhl, že proběhl tak, jak proběhl vůbec a že tam vyšlo to počasí podle mě jako ideální. Jo, takže vlastně, a tam to bylo ještě jako dramatický v tom, že vůbec, jako aby se má se dostat z toho výtenu, tak to je zase nejmý příběh. Ale prostě, když to vím čistit zase z toho sportovního tréninku, tak ještě do čtvrtka byla jako v Keni, pak přiletěla do Evropy, pak se rozcvičila a pak se povedl vlastně ten závod. Měl tam dva pacemakery, bylo to mě úplně skvělý, vlastně jsem to možnost měl to spolu komentovat na štrekařích, to dával jako online, bylo to hezký počin vedle, že vlastně tady je taková jako sumarizovaná ta kilometráž, co se týká toho, toho prvního týdne, jak jsem o tom mluvil, až po vlastně ten poslední týden, kdy pořád vlastně, ale ještě to bylo jako relativně, nebo to je 18. týden, tam je ten 19. kde pořád, ale ještě ta kilometráž, myslím, že byla určitě na 100 kilometrů. A se s oblibou má, jako, protože po určitém tom týdku přichází období volna. Tradičně se říká, že jako 4 týdny se trénuje a 5. se dá volno, 3 týdny se trénuje a pak se dá jako volnější režim.
nemám to tak jako striktní. Je to prostě, jak to jako přijde někdy, to je o tom, že to jsou tři dny, kde jsou tři v Portugalsku, že to máte takhle daný, že prostě kdyby tam byla 4 týdny, tak to určitě držíme pořád ještě nahoře, až pak jdeme dolů. Prostě vycházíte z té situace, jaká je, pak je tady nějaká pěkná aklimatizace a pak už jeden a potom nejtěžší týdnu, jako tam by měl přijít nějaký jako regenerační vozovka, cyklus, protože pořád je 150 km. Takže tohle je takový jako sumář toho tréninku. A tady jsem vlastně zepsal ty mezičasy toho úspěšného závodu, kde byly ty dva pacemakers a kde si myslím, že to bylo jako úplně super. A kde si troufám říct, že bylo na ještě lepší výkon, ale prostě že to byl takový výkon hodně prostě na jistotu, že vlastně se mi povedlo Macu, že chtěla rozbíjat rychleji, ale jsem zastánce toho, že prostě by se měl ten maraton rozbíjat co nejrovnoměrněji a že největší chyba se dá udělat právě v té první pětce, tak jsem chtěl, aby fakt jako to povídala a udělala to jako výborně, že prostě to bylo trefené skvěle. Myslím, že i těch vodičů se musela moc starat, prostě to bylo vodič, aby víte, že on to poběží a běžíte jenom za ním a pak v konci ho třeba předběhnete, protože máte ještě sílu, tak je ten super jako stav, který mám vlastně. Takže tím jsem se jakoby vyčerpal, jsem tím plánem, kdyby to mohlo pokračovat ještě pak, protože přišlo to období, to je vlastně ta půlka práce, nebo vlastně pak jako teda se v tu chvíli, když ta euforie vyprší, tak si řeknete, jak moc je teda reálné, že ten výkon bude stačit na tu olympiádu, že jsem usoudil, že to je velmi reálné, že by prostě, že by jako to muselo být hodně jako velká smůla, kdyby pak 3 další roky běžely rychleji než tenhle výkon, tak i proto jsme nehledali další ten maraton, a tu přípravu jsme naplánovali až směrem k Tokiu, respektive k Sapporu. A to už může být jiný příběh zase, když o to bude značit, to můžeme dovyprávět, ale ten tréninkový princip je hodně podobný. Já mu prozradím, že tam v té další fázi jsem se Máca připravoval jako hodinu a hodně jsme to, vlastně trénink byl ještě si doufám, že je v mnohých ohledech kvalitnější, že tam doplnila Máca. Skoro po každém tréninku bylo plavání a hodně jsme využívali kolo, takže té práce bylo o kus ještě víc než té Kenii, ale prostě pak se to v tom Sapporu úplně nezužitkovalo. Ale tak je ten běžický život a s pokorou beru to, že když se povede jeden maraton v té sezóně, tak to je skvělý. Že když by se povedly dva úplně na jedničku, ale to ženou, tak už to bylo štěstí. Takže za mě takhle. Když se budete chtít něco zeptat, vlastně jsem tu třeba hodinu, ale máme ještě taky třeba 30 minut, můžem pohovořit, že bych přizval Milana, jestli jsme chtěli udělat ještě takovou interaktivnější část. Já se volám, jestli jsem moc dlouhý. Ne, a to bylo akorát, můžu špičkový. Takže prosím pro vaše dotazy, já jste případně nějaký dotazy doplním, co přišly na štrekaře, nebo moje osobní, ale ptejte se, co tak vás zajímá. Já se zeptám, když budu jiný nebude mít dotaz rychlejc. Honzo, ty si říkal, že preferuješ měření toho laktátu před třeba běhání na tepy. A když se na to koukám jako pohledem hobíka, ne jako profíka, tak samozřejmě jednodušší je prostě měřit podle těch hodinek. Máš nějaké jako doporučení třeba, jak často v takové nějaké přípravě na maraton si dojít na nějaké změření a jakoby nakalibrování toho, ten přepočet na ty? No, tak ten jakoby práce s tím laktátem je taková složitější, že to už většinou jako vy nemáte takovou tu možnost té zpětné kontroly. Já to taky nedělám často, třeba má, co se vůbec nevidíme, jako v tréninku. Jo. Tam jsem nezmínil to, že vlastně až do přípravy na Sapporo. My jsme se viděli na maratonu v Valencii, pak u Jirky Dostála v laboratoři jednou a jinak jsme si psali a volali, takže ten plán je celý vlastně postavený na tréninkovém denníku. Takže vlastně, takže tam určitě ty tepy mají jako vyšší povídající hodnotu než jako kontrola laktátu, kterou udělat nemůžeme, ale já jsem to řekl takhle, tak jsem to možná tak nemyslel, že ta práce, že ji mám
že spíš jako tepou frekvenci nepoužívám často v tréninku, jako bylo se jako koho, no to je složitý, že nikdo, kdo není schopen objektivně se posouvit, dám raději jako třeba na pocity a aby se ten člověk učil vnímat ty pocity, než prostě na ty tepy, ale je pravda samozřejmě, že to je určitá dovednost pozorovat se a umět se ohodnotit, takže ten tep je určitě jako důležitý, ale zvláště fakt u jako hobby běžců, výkonnostních běžců má opodstatnění a stačí, myslím si, že stačí jedno jako vyšetření někdy, prostě si nechat udělat základní spiroergometrii, kde právě vám řeknou, ať už ten laktát, který pak vy nemáte možnost si ale ověřovat, protože nemáte přístroj většinou, a nebo tu tepovou frekvenci, kde máte ty zóny zatížení a takže pak už s tím můžete pracovat jako dlouhodobě. Pak se to, jako oni ty chytré hodinky už jsou pak jako chytré, že to umí často jako vypočítat na základě různých tréninků a celkem to i sedí, jako jo, že si doufám říct, že pak já vám říkají červenou zónu, zelenou zónu, nebo já nevím, to mají různé hodinky, ale ty nejběžnější garminovské to takhle mají. Já si myslím, že to jde i bez toho vyšetření, ale vždycky říkám, jako taková kacířská myšlenka. A jakože já si myslím, že ten jako méně vyšetření, více vnímání toho, říkám, ten test dopadle, umět si povídat, moc si povídat v tom běhu, je to ta jistota toho aerobního prahu, aerobní zóny, která by měla být převažující v tom tréninkovém procesu. Myslím, zodpovídal. No, já jsem spokojně spokojený, jako, a ještě mám jeden doplňující dotaz na tu biochemii, jak jsi říkal, že třeba jste vyhadili nedostatek železa. Zase je to něco, co bych doporučil třeba, aby si ten hobby taky došel prostě asi ke svým obvodňákovi? To říkám jako často, ale vyhýbám se tomu, abych je posílal k obvodňákovi, protože oni to nemají rádi, že jim trenér řekne, že si mají zajít na kontrolu železa, vždycky to říkám tak, že to mají buď to jako, máte možnost využít laboratoře Simlabu třeba, které jsou, kde normálně komerčně nabízí to, že si necháte udělat základní krevní obraz a železo. To taky nemají moc rádi, když tam přijdete takhle chytrý a řeknete, že si to nabízí a to, protože jsou zvyklí, že tam mají žádanku vyplněnou. Ale vlastně takhle jsem to dělal běžně se svou skupinou, než jsem narazil třeba na laboratoř CASRI, kde prostě nám vycházejí stříc a pak jako zvedu telefon a oni prostě do třídu třeba ty běžce objednají, protože jsou v nějakých jako reprezentačních výběrech. A když se na mě obrátí nějaký hobík a teď mi jako třeba říká ty své pocity, často to rozklíčujeme tak, že třeba když má nějakou únavu a tak dále, tak já první věc, po které jdu, tak je, že jim doporučím, aby se nechali udělat kontrolu krevního obrazu a železa. A fakt z velké části ten problém je tam prostě, protože kdo jsou ty lidi, co se třeba mě obrací s plánováním, jsou to takový jako většinou jako lidi pracující, kdo jako vydělává peníze a to pracují hodně a jsou zvyklí jako ten výkon podávat v práci a chtějí ho podávat i v tom tréninku a prostě ty stresory všechny, které na ně způsobí to, že když trénují hodně, tak prostě vybouchají ty minerály a tak dále. A prostě, když nespí, tak ta regenerace je prostě dožena. Když jsem mluvil o tom přetrénování, tak to je vlastně ta fáze nějakého přetížení. A to se projevuje tím, že třeba nízká hladina toho železa nebo další parametry. Ale prostě v tu chvíli pak buď to mají tu šanci, když mají zpřízněnou duši té obvoděčky, nebo ono by to asi mělo být normální, že přijdete, že jste dlouhodobě unavení, takže vám udělá vždycky jako poštouchu, že řeknete, že sportujete, že jste unavení a že jste v minulosti měli problémy s železem, tak to většinou tak jako spojí ten obvodňák, že teda nechá udělat to železo. Ale jako nechci to dávat jako univerzální radu, když to je obvodňákovi, že to, protože ten systém je nastavený tak, že vlastně spousta z vás by to jako ráda zaplatila tu službu, takže jsou třeba jako laboratoře, jako právě jsem měl to CASRI nebo Centrum sportovní medicíny, to fakt jako hodně, kde vám to jako komerčně zjistí prostě a dají ještě ten přesah toho že prostě zjistí další věci, další ukazatele. No, tam je opravdu, jak jsem říkal, přes 80 možných ukazatelů, když se zaměří na, může vám zjistit třeba nějakou hladinu cukru a takové fakt jako věci, že někdy přijdete na věci,
co prostě, jak jsem mluvil o tom dokonalém zdravotním stavu, k jakýchkoliv sportovců, se předpokládá, že prostě nemají tyhle věci. Ale když někdo začne prostě sportovat později a chce se do toho pak opřít, tak prostě může mít nějaké komplikace. No. Ale u mladých to většinou jako je fakt posílám třeba k té oborěžce, aby ona měla ten záznam, že to je. A je to častá chyba v tréninku, je to prostě ani ne příčina poklesu výkonnosti. No. A můžeme pak nadvězet na to, že je to pravda. A ako jste to řešili? Lebo například já s tím mám dlouhodobý problém a já jsem brávala léky na předpis a ty jsou strašné. Ako ty jsou fakt... No ono samozřejmě jakoby je železo, tak anemie. Bavíme se o anemie. Že je několik jako možností. Ale prostě, buď to se dá změnit prostě ten lék, že? Protože oni ty komerční preparáty, protože železo u nás jako má na Slovensku jsme měli výhodu, že tam to bylo komerčně dostupné i léky, které jsou tady jenom na předpis, že železo v Čechách jenom na předpis. Ale že vlastně buď to změní se preparát, anebo se popřemýšlí o celkové skladbě výživy. Jako to má ty souvislosti, že vlastně železo, aby se střebávalo, tak je důležité, aby bylo suplementováno třeba s vitaminem C a s Bčkem zároveň, aby byla omezená konzumace kávy, mléčných výrobků, případně někomu to dělá špatně na žaludek, takže to musí brát jako třeba s nějakým aspoň částečným jídlem, když se doporučuje brát to před jídlem. Takže vlastně někdo to má tak, že to železo vůbec nestřebává. A pak to se to dá řešit jako s lékařem, že opravdu jako se to dá jako injekční formou, ale prostě to je až ta poslední varianta, kdy prostě to určí lékař, že prostě to tělo už je v takovém stavu, že potřebuje to železo a nedokáže přijmout žádnou z těch přirozených cest. A jídelníček se jakože upravuje, aby obsal víc železa? Jo, to je přesně, protože většinou mají problémy vegetariáni, že prostě to je železo hemové, nehemové, to hemové je v červeném mase, to nehemové je prostě jenom v těch jakoby zelených potravinách, nebo jako ještě luštění a takové věci. Ale prostě pro vegetariána hodně trénujícího je to prostě ohrožená skupina. No. To je jako děvčata skupina má jako hodně. je to fakt typický jako problém žen a dívek u vegetariána. Jako, Nejenom, že já osobně jsem taky skončil s anemií u doktora, když jsem začínal běhat a užívám železo dlouhodobě už asi 8 let a skutečně si myslím, že je to o tom vyzkoušet ty různý preparáty, aby nějaký teda sednul a je to hodně o tom načasování. Ale jako doplnok stravy, alebo železo? Vyloženě na předpis, že myslím, že ty doplňky jsou hrozně slabý. Teda. Jsou jako lepší, jako jsou i na přírodní bázi, fakt jako ten tech je jako hodně, to my používáme i na nějaké přírodní bázi, protože zase někdo jako nedokáže jako tu dávku toho železa tak vstřebat, že ho pak bolí břicho, takže i jako ty produkty na přírodní bázi nám jako pomohly, je to případ od případu. A jsou jako lidi, kteří jako opravdu to ani zkoušeli tohle nic nezafungovalo, protože vlastně největší roli hrál ten stres v tom životě, myslel, že měli hodně stresující práci. Vlastně, když vám chybí ten spánek je základ prostě regenerace organismu, a když tam není dlouhodobě ta spánková deprivace, prostě dlouhodobá, tak prostě to tělo nefunguje. A to je jako s tím to jde ruku v ruce, prostě studenti, kteří mají zkouškové období, tak prostě nejdou úplně vypnou. Jako, a stačí pár dní, jako kdy jedou nějaké nocovky a v tom tréninku to je hodně znám. A může se to podepsat třeba i na tom železu. Takže takové jako ty pravidelné kontroly těch vrcholových sportovců jsou jako nutností. No a jestli s tím má problém, tak taky to občas nechat prostě zkontrolovat je dobrý a vyzkoušet teda různé typy toho železa. Jsem se nespomněl teďka na jednoho toho bývalého svěřence, který dokonce z etických důvodů odmítal brát. Byl to doktor. Škoda, já říkám, že potenciál je jeden z nejlepších evropských vytrvalců, ale ty krevní parametry jsou prostě jako, to neoblavné, to je důležité prostě pro to fungování toho těla, když to není a člověk to nechce brát, tak to já nikoho jako nenutím samozřejmě, jen to jako moje by jako nějaké doporučení, prostě úvaha a vždycky to nechám na lékařích jako prostě tyhle ty věci, no ale
je to častá příčina. To možná doplním na odlehčení, že i kvality se dají běhat a přitom darovat krev. No. Můj takový případ, když jsem musel snížit množství darování, ale každý má tu hranici toho hemoglobinu, ať je desíček typicky nějak nastavenou fyziologicky. Tam má to. A jde to i s tím, a když se doplňuje ta krev, tak to jako funguje a ta únava je tam opravdu typická. No. Ono je vlastně tam vám G4 krve zrma. No, to je takový návod. Ale samozřejmě mi doporučuji, že jako darování krve, to je takový jako... Kontraproduktivní. Já krev daruju, ale nedozvím se tam nikdy nic. Stačí si otevřit. Na mě poslali, že vás bych mám mali napojit, že co mi to chcete. Tam často jako vám to zjistí tu anemii na odběrek. Takhle já nechci, že to nedoporučuji. Samozřejmě podporu darování krve, ale jde o to, že asi kdyby mi svěřenec řekl, že týden před udělávám šel darovat krev, tak to asi omylo. No jak s pitím kávy to bude podobně, když se někdo překávuje před výkonem, tak... No jako těch věcí je fakt jako spousta, no, ale darování krve, že jo, to jsou... Dá se pomáhat i jako jsou metody, jakože vlastně cyklisti si tu krev podbírali, ale nedarovali, darovali sami sobě. No, určitě, že když byl na těch horách a prostě měli jako kvalitní, tak si ho vzali. A ty si pak si No, takže to je takové jako na odlehčení. Mohl bych se zeptat spáně třeba na tu kilometráž toho hobíka, co by bylo třeba adekvátní, protože samozřejmě tohle to je top vrcholový sportovec, ale jako například já třeba pro mě dávat v týdnu 200 kilometrů, to je nereálno. Vždycky záleží na co se člověk jako připravuje, jakou má sportovní minulost a kolik vlastně máš ještě třeba doplňkových aktivit, protože když má nějaké další aktivity, tak se to dá celkem jako snížit, ale já obecně mluvím, že by měl, pokud se člověk bezpečně uběhne maraton, tak by se měl aspoň pohybovat okolo té stovky, jako ne pořád, ale prostě měl by zažít ty týdny, kdy má prostě na těch 100 km a pak jde i o ten jednorázový souvislý běh, jakože vlastně myšleno, že běhá 25, 20 až 30 kilometrů v určitých cyklech. Žál ta stovka je pro mě taková jako meta, kdy si myslím, že už ten člověk dá se říct, že je relativně připravený, aby ten maraton nějak jako odběhl. Říkám, že úplně závodil, ale prostě jako odběhl. Takže takhle, ale tak jako u každého to bude jiné. A někdo vám zase řekne, že prostě odběhne maraton a má 50 km týdně, ale to jde, prostě tam není řečem, že to nejde. Jen prostě je jasné, že dojde k přetížení organismu, protože na to není trénovaný. A prostě někdo to ustojí lépe a někdo to ustojí hůře. A obecně někdo zase řekne, že nemůže, že těch 100 km nenaběhá týdně, no. Ale pak je potřeba si říct, jak jsou ty priority. Jako jestli maraton je priorita, nebo práce je priorita, když ta práce bývá prioritní. A pak člověk může trénovat jen to, co dokáže uregenerovat. Ne, že jako Pernica řekl, že 100 km a 100 km a bude člověk padat na hubu. Prostě nikdo nezvládne tohle zregenerovat. Jo, to je prostě, ne každý může prostě běhat tady. Nikdo může běhat tady, nikdo může běhat tady, nikdo nemůže běhat vůbec. Takže já vždycky říkám, že to je jako, je to individuální, ale bavíme se třeba 100 km. Co máš na to? Jo, já jsem si chtěl zeptat, jak si představoval tam ten tým, tak tam vlastně nebyl žádný výživový nějaký specialista, tak pokud jako otázka, jestli si to řídí Marcela sama a jestli by si potom ještě dala nějak jako zjednodušeně nastínit, jak třeba nevím, dva týdny před tím závodem, jestli se ta strava nějak měnila. Jo, Marce se to řídí sama, ale tam si myslím, že jsme se shodli, že tam by bylo dobré jako někoho povolat do toho týmu, protože to je jako za mě to je velká alchymie. Já si fakt netroufnu dát jiné než obecné rady, že by prostě tam měla být ta strava taková, jako prostě bohatá na ty sacharidy a tak dále. Ale vím, že ty typy jsou jako různé. Prostě, když jsem trénoval třeba Kristu Dvořákovou, že ta prostě byla úplně atypická, že měla většinu té energie, brala z tuků prostě a nebylo to v tu chvíli úplně špatně, jenom stačilo doplnit nějakou složku. Takže Marcela se to jako řídí sama,
a zhodli jsme se, že by bylo dobrý tam někoho jako doplnit, že prostě ona jí poměrně jako zdravě, dá se říct, až vlastně jako většina těch maratonkyň, čím se to blíží tomu závodu, tak si to omezují to jídlo jako dramaticky, si myslím, že tam prostě ten deficit mezi příjmem a výdejem je hodně jako se ty nůžky rozevírají, zatímco do té doby člověk jako to hlídá hodně, aby se pokryl ten výdej, tak tam pak už se to snižuje na straně toho příjmu, aby právě ten výdej převažoval, ten maratonec šel vlastně jako do formy, aby ten tuk byl na co nejnižší míře. A vlastně specifická je ta závěrečná superkompenzační dieta, kdy vlastně ona podobně jako další ty maratonky drží prostě nějakou sacharidovou dietu, která je založena na tom, že obouráte několik dní vlastně před tím závodem, obouráte příjem sacharidů, abyste pak vlastně ho doplnili a tím pádem dožili nějaké ty sacharidové vlny, že to tělo doplňuje sacharidy, ale on si ještě produkuje víc ty svoje sacharidy, jo. Takže tam si myslím, že ještě prostor ve výživě určitě. Ale v zásadě není to prostě vegetariánka nebo tak? Prostě ne. Ale jako je to závislé od toho, třeba jak byla v té Kenii. Ona s tím jako, nám to určitě řekla sama, že ona s tou Keniou docela jakoby v takové symbioze, co se týká toho jídla, že to vyhovuje, tam není moc toho masa. Ale obecně si myslím, že i když se mluvil třeba o tom železe, že ti Keniani to mají pokryto jako hodně těma luštěninama a takovýma věcmi. No já vím, že třeba Jirka Homolák si to hrozně vždycky vychvaluje. Jirka Homolák, jeho dietní návěde, no si myslím, že si nás poslouká, že tam je velký prostor na zlepšení. ale ono obecně jako v té Kenii si myslím, že ten přístup k tomu nekvalitnímu jídlu, nebo tak jako není, že tam prostě vás to nasměruje do prostě té dobré výživy, jako se týká prostě, že tam máte omezeně mouky a takových věcí, jako prostě prázdné kalorie. Prosím? Jenom všechno čerstvé. No a zelenina, ovoce, jo, takový jako, že prostě plus ty luštěniny a tohle, toho masa tam taky není dobrý jak, takže to taky určitě není jako od věcí mít. Tam na prostor, jo. Takže tam je taková ta symbióza, jako no. Máca pije hodně kávy, to jsme jako, že to, neberu, že to je špatně, no, káva v určitém množství, jako je to antioxidant, to působí jako docela fajn, jako v tom tréninku, ale zase v určitém období, jako, nebo v určité době toho, jak jsem říkal, že třeba když suplementujete železo, tak musíte myslet na to, že prostě ta káva tam nemá být. A tak dále. A vždy znamená, že si dá jedno kapelinu. No, a nechci mluvit za vás, ale myslím, že jako bych zvládl jako mě 10. Když jsem začal trénovat, vlastně tak jedna z prvních věcí byla, že jsem mu omezil kávu, že jo. Taky, že jsme zjistili, že Vítěz měl problémy jako s železinou problémy. Ono, když jdete k normální doktorovi, tak on vám řekne, že máte třeba tyhle parametry v normě, ale vy potřebujete mít ty parametry daleko lepší než normální populace, nebo vy se musíte pohybovat na hraně toho horního, nahoře toho intervalu. Takže vlastně, Vítěz, když ho povím, že to má dobrý, já jsem říkal, co to má, že vám říkají individuální, jo, dobře, ale řekl jsem, že by se na to mělo zapracovat, na zlepšení tohle parametru a jedním z těch cest je odbouražnou pití kávy. Takže tady to zkusí snížit na 6 třeba. On to bavíme se o jídle, o výživě, u maratonu je taky hrozně důležitý občerstvování. A já si dokonce myslím, že jeden z těch důvodů, proč ty maratonské časy teďka klesají, jsou nejenom ty karbonové boty, ale i to, že vytrvalci začali víc používat právě ty gely a častěji. Že už vlastně to není slabost brát si na maratonu třeba každou pětku gel. Tak jaký na to máš názor, jaký třeba, jak tomu přistupovat třeba Marcela při tom maratonu, k tomu občerstvování? Určitě, jako, my jsme vlastně to konzultovali s tím Jirkou dostali, že to bylo jako hodně sofistikované, že jako zase je to věc, které, když sám dobře nerozumím, tak se poradím s tím, kdo tomu rozumí. A ten Jirka tomu rozumí skvěle, tak to i té Máce vlastně řekl, že by sneslo, ona mu řekla, jak občerstvovala třeba v Valencii, on řekl, a ty
on to spočítal, kolik to je prostě vše věcí, co by tam měly být a řekl, no tak tady si můžeš dovolit ještě prostě přidat jeden gel, prostě neboj se toho a tak dále. No, takže to si myslím, že je fakt jako velká věda taky v tom maratonu a myslím, že ty špičkový týmy to mají jako probádaný dokonale. Právě super, když máte ten maraton, jako kde tohle je zajištěno, že nemusíte někde stát partizánsky, jako házet ten gel na občerstvo, takové věci, jo. Takže tím, jako když máte tu péči zajištěnou, když se třeba v té pozici, jestli můžete dovolit na tom velkém maratonu svoji vlastní občerstvovačku, tak je to úplně super, ne? To je něco jiného, než pak, jako když vidíte někde, jako prvé a jste vymukaní z toho. Takže určitě, jo, velká role si myslím, těchto prostředků. Že bývaly doby, kdy maratonci vůbec neobčerstvovali nebo jenom lehce a dneska opravdu ten trend je občerstvovat co nejvíc, co to tělo unese. Je to tak. Je to prostě vlastně, aby se vám nestalo, že narazíte do té zvíře, že vlastně ještě před tou krizí, prostě než byste vlastně neměli dopustit, aby ta krize přišla, prostě měli byste to doplňovat jako průběžně. No. Že já jsou vlastně i ty gely dneska, které se nemusí zapínět. Prostě fakt dřív to bylo jako gel, ale myslím, že to bylo tu pusu, ale nevěřte, kde je ta voda, že jo. A to dneska už je to jako, jsou vyhypované. A dal by si nějaký jakoby tip, který jakoby preferovat třeba? A já to nechám, to je tolik. Je to. Ale tak to mě možná navádí k další otázce. Marcela byla už olympiádou hodně aktivní na sociálních sítích, teďka po olympiádě ještě možná víc. A ty jsi říkala, že jsi trenér maximalista. Narazil jste třeba někde nějaký spor, jestli toho už není moc, jestli to do toho tréninku nezasahuje? No, jsem sice trenér maximalista, ale zase racionálně uvažující ve smyslu toho, že ten člověk se musí nějakým způsobem živit a vlastně třeba když jsem začal trénovat, tak ani neměla celý úvazek, jakože vlastně sice jako normální lidi mluví o kytle běžci, jako jsou profici, ale vlastně aby si to každý zasadil do kontextu, tak v tu chvíli třeba může brát, já nevím, ten bude na polovičním úvazku, tak má třeba 10-15 tisíc za měsíc a vlastně z toho musíte jako vyžít a saturovat třeba část těch soustředění, no, takže já celkem chápu, že si má někdo existovat, takže potřebuje vlastně za prvé to sociální zázemí, jako vlastně nějaká ta hierarchie potřeb, co už Maslow definoval, kdy vlastně tam máte nějaké biologické potřeby a pak potřebu prostě nějakého bezpečí a zázemí. Prostě pokud to nemáte, pokud nemáte vytvořenou tu jistotu vůbec socioekonomickou, tak vlastně nemůžete stavět na tu seberealizaci, která je úplně na tom vrcholu té pyramidy. Takže já proto mám jako pochopení a Máca to dělá střídně a vlastně má i období, kdy vlastně ví, že už je to o tom tréninku a že prostě i taky nějak vlastně to pomáhá, že prostě tam se od toho dokáže odstřihnout a plnit ty povinnosti jenom jako co jsou prostě jako, že už nezasahuje do tréninku. Ale samozřejmě řešíme, a já už to beru jako součást tréninku, prostě. Jakože to tam je, dáváme třeba i na to okno, bylo, že prostě jsme v Livingu, mi řekla, ale musím tady přijet prostě do Prahy, prostě tady je ta tiskovka, která prostě je důležitá. A já jsem řekl, OK, tak to uděláme tak, aby ten trénink prostě to nerušilo a prostě mohla odjet v klidu, aby neměla prostě výčitky, že tady lidi stresovali tím, že to musíme odtrénovat, přesto nejde vlak, to prostě bude celý závod na nic, tak to. Takže prostě z toho se musí vycházet prostě z potřeb toho člověka, jaké má a logicky si je argumentovat, jestli jsou opravdu nutné, a tady to beru, že to prostě nutné je. A že to je součástí práce, bez kterých by třeba nemohlo jít na tak kvalitní soustředění. Určitě, jo, prostě to je celý kruh toho propojení, jakože prostě, aby jí to bavilo, aby měla tady tohle zázemí a tak dále. To prostě se nedá jenom vytrhnout z toho jedna věc. Takže vždycky ten člověk je jako komplexní osobnost, která má postupuje do toho procesu s nějakými jako věcmi, které ten trenér dokáže nějakým způsobem to ovlivnit, když bere, že jsou nutné k ovlivnění, anebo je přímo a prostě pak to ten trénink neruší. Můžu ještě jeden dotaz. O krok zpátky ještě k té výživě, co se řešilo v tom účastování.
na velkých závodech, tam je to relativně jako dobře pokrytý, že člověk prostě běží a každou chvíli má nějakou čerstvovačku. Jak je to z hlediska tréninku? Když poběžím a ten trénink v podstatě jako podcením z hlediska výživy, zabijím tím trochu ten, tu kvalitu toho tréninku, nebo je to v podstatě jako jedno, akorát prostě nedosáhnu toho výkonu, protože třeba nemám tolik vody. Jedno to není, určitě to pokrytí jako vlastně, když se dostanete do nějakého toho deficitu, tak takového jako katabolismu, že prostě ten organismus spíš jako spotřebovává prostě, nebo šahá do těch rezerv, kam by šáhnul, tak je samozřejmě více destruktivní pro to tělo a pak vyžaduje delší dobu odpočinku. A vlastně proto i jsou ty různé jako doplňky, si říkáš, když to nepřijde třeba do 30 minut po tom tréninku, tak už to nemá takový efekt, protože tam je takové to okno, kdy to tělo jako saje nejlíp ty preparáty, jak dokáže doplnit tu energii a tyhle věci nejlíp. A právě když se to jako netrefí, tak už to může spožděno. Samozřejmě jako nemusí být až tak úplně přehnané na minuty, ale prostě určitě ty doplňky hrajou tu roli jako velkou. A správné časování, a bez toho, že si to člověk vyzkouší v tom tréninku, co to s ním dělá, tak je důležité. A naopak se jako varuju před tím nadužíváním těch prostředků, že když jsme měli tady specialistu, který mi říkal, lamináče, jo, tady hunťá, všechno to tady, jo, a ty přitom, já jsem říkal, to není potřeba při tomhle typu tréninku vůbec jako suplementovat. Pokud máte jako kvalitní výživu, tak prostě třeba aminokyseliny nebo BCAčka jako vůbec neměl, že tam úplně není potřeba po každém tréninku suplovat nebo suplementovat. Takže je to potřeba k tomu přistoupit racionálně. Ale jako ta základní úvaha je doplnit energii po tom tréninku, při tom tréninku a po tom tréninku, když to nejde stravou, tak těmi doplňky. No. Ale jako já se přikláním už, jsem byl dřív jako dráhový běžec, takže tam, co se naskytlo, jako BCAčka, všechno jsme brali. Jo. A pak jako člověk, když už jako trochu dospěje a uvažuje o tom, tak už zjistí, že hodně věcí se dá pokrýt tou výživou a že vlastně když jako myslím stravou normální, když o ní uvažujete právě v tom kontextu toho sportovního výkonu a naopak, když nadužíváte ty výživové doplňky, jako myšleno prostě proteinák, aminokyseliny a tak dále, že vlastně zatěžujete ten trávící trakt víc než možná ten samotný trénink. Jako prostě, že to nemusí být vždycky přínosné. Jo. Takže i o tom uvažovat takhle. Honzo, ty jsi byl závodník na 800 metrů, především to byla tvé parádní tráť a teď trénuješ olympijskou maratonkyni. Zároveň i trenér Mary Stewartový, Terezy Hrochový, jsou to trenéři, který závodí na středních tratích, tak je to jenom náhoda, nebo jak je to možné, že vlastně naši nejlepší trenéři těch maratonkyni jsou středotratěři původem? Já si myslím, že to může být dílem jako náhoda, může to být dílem toho, že vlastně spolu sdílíme ty myšlenky některé a vlastně s Vaškem, s Vádou se bavíme a možná jsme dospěli ke stejnému cíli nebo ke stejné úvaze, že prostě ta cesta třeba na tu olympiádu skrze ten maraton je opravdu jako jednodušší než třeba na desítku. Takže a určitě si myslím, že tam ty děvčata, třeba když se Mojry týká, a když se týká Terky, mají výborný jako základ dráhový. Máca třeba tím polím neprošla, ale myslím si, že to jako, netroufám si vlastně, jako nepřemýšlel jsem o tom takhle, ale... A myslíš, že existuje jako nějaká česká trenérská škola, rok 2021, že jsou tam nějaký nový trendy? Protože tady se vždycky vycházelo z toho Fischera, Liška Písaří, na kterého vy asi taky částečně navazujete, ale je dneska něco novýho? Já myslím, že všichni na to navazujeme a jak jsem už zmínil to, že vlastně každá z těch děvčat šla vlastně jinou cestou, tak vlastně to tak je. Myslím, že Terka Hrochová kombinuje vlastně jako více těch disciplín, ať už jako běhání do vrchu a prostě dráhu, je schopná vynuctí to. Mojra taky víceméně jako dráhová běžkyně, která ale spíše se zaměřuje třeba víc krosy, kombinuje s tou silnicí, koketuje to prvé chvíli. A Máca to je ortodoxní, jako maratonkyně, když takhle řeknu. A vlastně Eva Vrbcová zase tady úplně z jiného těsta, ta to dělá hodně, nebo je schopná využívat doplňkové sporty jako bývalá běžkařka. Takže si myslím, že úplně o té škole bych nemluvil, ale všichni si myslím, že jsme prošli trenéry, kteří
vycházejí prostě z Odložila, z Fischera, prostě z téhle z té české jako běžecké školy, té metodiky. Takže svým způsobem určitě tam to ovlivnění je, ale netroufám si říct, jako jak velké. Já vždycky tvrdím, že trénujeme všichni to samý, jenom prostě ten to chodí ve středu, a my to chodíme v pátek. Ale vlastně to pořád o tom běhání. Kolik ten člověk snese, jako, co vydrží, tak prostě běhá. Je to trochu teda o ní bez ní, ale co má Marcela plánu dál a na co trénujete? Tak teď aktuálně je vlastně na soustředění na Malorce a pak se bude přesouvat zase do Portugalska, tam se vím, jste Albufeira, nebo ty Gordo, prostě do té oblasti té Albufeiry, kde vlastně by se měla připravovat směrem půlmaratonu v Lisabonu. Takže to je takový cíl, kde bychom chtěli splnit limit na mistrovství světa půlmaratonu, který je hodina 12.30 a pak s velkou pravděpodobností jako, se připravit na ten druhý půlmaraton, nebo prostě pak by byla příprava se v Kenii, když je to udělal. Takže to je takový cíl, protože jsme si řekli, že by bylo potřeba trošku zahýbat s těma osobákama, aby tam nebylo hodina 13 u toho půlmaratonu. A to, kdyby na 13 hodinu nezajímá, tak aby to trošku zlepšila. Kontroverzní věc, když jsme měli 4 holky, které splnili limit v maratonu a kluci nic. A není tady na obzoru ani žádný úplně muž, který by se blížil k tomu limitu, který byl třeba letos 12.30, tak to je problém. No. 4 holky máme, 4 holky a žádný. Tak je potřeba vnímat, z jakých jakoby, výkonů se ty holky jako generovaly, když teď myslím jako konkrétně Terku, Rukou a Moju, že přišli prostě z těch jako delších tratí na dráze. Takže vlastně a tam udělali nějaký jako základní výkon, z kterého se dá odpíchnout, a to jsou celkem jako jednoduché počty. No. Takže až tady budou běžci pod 30 minut výrazně, tak se dá mluvit o tom, že pak by mohli přejít na maratonskou distanci, když teda ještě cestovou půl maratonskou distanci. Když tady nebudou ty běžci pod, a to ani ne pod 30 minut, ale možná pod 29 minut, jakože to nemám tak velké oči. Tak pak můžeme uvažovat reálně, že tady budou maratonci po 2.11. Dokud prostě aspoň těm 29.00 se nepřiblíží, tak vlastně to je celkem jako bez nároku. Takže můžeme se ptát, proč tady nejsou běžci po 29 minut? Posuneme se níž, proč tady nejsou běžci pod jako 14 minut? Že? Je to jako, takže pak už jsme jako na 15 stovce, kde těch běžců je relativně dost. Tak jestli by se někdo z těch běžců na 1500 metrů neměl posunout níž a pak dál a pak dál. Ti by asi tu desítku od 29 zvládli potenciálně, ale... Určitě tam jsou případy, no. Takže je otázka, jestli najdou stejnou motivaci, prostě někteří z nich, kteří by měli ten potenciál z té 15 nebo z té trojky se odrazit dál. Takže to si myslím, že ty holky to celkem jako uchopili a posunuli se včas. Protože to je vůbec obecně otázka, je vlastně, že se mluví o nějaké vyzrálosti, že tam běžet by měl být jako zralý na to přejít na tu vyšší trať, ale vlastně vy, pokud neukážete ten výkon v určitý moment, tak po vás neškrtne ani pes. Jakože ten trenér to může vidět a může tvrdit, to je běžec, ten za 5 let prostě může na olympiádu, ale ten, koho nezajímá jako ve světě uvažování vedoucích středisek a bohužel ani té reprezentace tam takhle nemůžeme uvažovat, že já, když jsem jakoby vedoucí sekce běhu, tak nemůžu říct, jo, to je super, nebo jako můžu, ale nemůžete mít podporu nějakou dramatickou. No. Tam ta podpora zásadní je v tom, jestli, jak jsem říkal, v těch socioekonomických podmínkách, jestli mu někdo dá třeba plát. A to tomu nikdo nedá ve chvíli, kdy prostě nepředvede výkon. Takže s tím to bohužel celé souvisí, že vy pak nemůžete čekat, až dozrajete. Často se musí, prostě to, co udělali ty holky, jako znovu na tom představit, že prostě do toho šli v relativně nízkém jako vytrvaleckém věku, ale ukázali, že mají nějaké podmínky, které můžou využít. Bez toho, aniž by to ukázali, by prostě se na ty podmínky dostali. Takže to si myslím, že je jako základ. A bohužel vytrvalec zraje v tom pozdním věku od třeba 25 let dál, ale ty střediska třeba vrcholového sportu prostě berou prostě tam se to zaplní kolem 20, 22 let v konkurenci sprinterů nebo
nebo technické disciplíny, kdy vlastně ten sprinter má možnost ukázat už svůj vrcholný výkon třeba kolem 17. a 18. roku, to je výjimka, jo. Takže tam už se třeba ukáže, když to ten vytrvalec často ani nemusí v 17. a 18. běhat, on může dělat nějaký jiný sport. Takže tam si myslím, že je ten problém. Já jsem o tom několikrát už jako mluvil v kontextu, proč nemáme vytrvalce. A je trochu pak ironie, že vlastně třeba ta Marcela je totálně produkt mimo systém, která někdy ve 30 začala pořádně běhat a ve 34 byla na olympiádě, tak všichni se s ní pak rádi pochlubí, tady česká atletka, ale kdyby sama se nevypracovala, nesadnala se ty sponzory, neměla nějakou základní podporu kolem sebe z vlastních zdrojů, tak ji nikdo nepodpoří. No, když obecně jako systém, nastavit systém, aby fungoval, a produkoval jako špičkové jako sportovce, si myslím, že by musel být strašně široký. Že by to, protože ty nejlepší stojí často mimo systém, protože zatím stojí právě lidi, takový ty blázni, co tomu věří, tomu výkonu, a dokážou to vložit prostředky, které jsou často daleko vyšší než generálně nějaký jako systém, nebo který dokáže nic. Takže to je fakt jako, já tvrdím, že když je člověk přesvědčený o tom, tak má jít i mimo ten systém, protože já sám jsem se dostal do situace, kdy prostě můžete brát finance ze systému, nebo si půjdete svojí cestou tak, jak si myslíte, že je správná, a prostě bohužel ne vždycky to jde stoubit, že prostě to bude součástí toho systému. Ale prostě když tomu jako věříte, tak prostě do toho musíte případně něco zainvestovat a nespoléhat se na systém. Takže já to moc jako ty debaty o tom systému nemám rád, jak ho nastavit a tak dále, protože nikdy to nefunguje. Ten systém je často nastavený na nějaký, jako, já tvrdím, že je často nastavený na nějaký průměr, podobně jako třeba české školství nastaveno na průměr, prostě, že ty nejlepší se tam nudí a ty nejlepší tam plavou, když samozřejmě jsou nějaké ty, že se prostě snaží z toho jako tam se pověnovat těm talentovanějším a tamhle se věnovat těm, ale prostě jako systém takový je tak nastavený. Jo, a podobně je to vlastně v tom sportu, no, že můžeme se bavit o tom, že tam je lehce na průměr, ale prostě ty špičky, které, no špičky, no, prostě nejde ani rozklíčovat v té mládeže, že to je špička, si prostě můžou mít tou svojí cestou a ten systém jim nedá tu podporu, protože právě se jdou tou svojí cestou. My jsme chtěli paušalizovat někam, prostě tohle zavřít a vy musíte jít touhle cestou. Prostě. Jo, takže ten individuální sport je v tomhle, to má specifický, no. Vlastně je to výhoda, zároveň je to velmi výhoda. Prostor pro nějaké poslední dva, tři dotazy. Možná jak nahradit ty jednoduché běhy kolem, jako ty regenerační kolem 10 km kolem? Určitě jako ty doplňkové sporty jsou jako důležitou součástí toho, kdy vy vlastně dokážete odlehčit tomu organismu, ve smyslu, že samozřejmě každý ten běžecký trénink zatěžuje klouby, šlachy, vazy. Prostě, a když to nahradíte tím doplňkovým sportem, tak zároveň to může fungovat, třeba plavání může fungovat regeneračně, a ostatní i kolo může fungovat taky regeneračně. Prostě, anebo ty úplně dlouhé zátěže prostě jdou taky dělat na kole. Je tam určitě přesah, ten transfer těch vytrvalostních schopností se může přelívat. Samozřejmě nesmí být pro té práce jenom v tom doplňkovém sportu, ale proto je to jako doplňkový sport, že to má přesah. Dřív se jako bralo, že kolo je špatně, že pro běhání, dneska už není, že vlastně většina těch maratonů, skoro bych řekl, že vlastně možná tak už skoro všechny, nevím, jak moje jezdí na kole, ale že Terka jezdí, Máce jezdí, i Evča jako minimálně na to na Rotoperu, že dělají velkou část přípravy na kole. Šetříte to tělo a v určité fázi té přípravy je to žádoucí to tělo šetřit. A čím víc se blíží ten závod, ten specifický běžecký projekt, tak tím se toho dopingového sportu jako ubírá. Ale to může pro někoho sloužit regeneračně a tak dále. Záleží, jak má zkušenost s tím sportem, že někdo jako cyklista bude vyhledávat tu zátěž třeba více, ale to. A vždycky tvrdím dát si jenom pozor na zkracování vlastně kvadricepsu, hamstringu nebo obecně ty svalů stehna, takže více protahovat věnovat se kompenzačním cvičením a pak to třeba i lehce vyběhat nebo vyrovnit to. Zase to jako zpřebodovat do toho běžeckého módu. Ale když má třeba hoďku jednoduše, tak by měl vyhodit jezdit na kole, nebo? Asi záleží jaká to je jízda, že jo? Jako jestli to je prostě easy, jenom jako pregnačně,
a podobně, nebo jestli to je na horáči v kopcí. To je, jako není tam úplně ekvivalent, že by to bylo jedna ku dvěma. To strašně záleží na tom profilu. No, to je, ale no, záleží. Tak pokud není dotaz, tak já možná ještě myslím poslední věc. Mě docela hodně zaujalo i z globálu, že vlastně ta příprava na začátku je velmi pozvolná a my jsme viděli, že někdy na konci první třetiny toho cyklu na maraton, tak Máca běžela tempa až 15, tuším v tempu 3.40 nebo zhruba tak, takže tempu zhruba o 10 sekund pomalejší než ten maraton. Tak je neuvěřitelný, že vlastně do toho jdete s takovou sebedůvěrou, že ještě prostě 7 týdnů před maratonem budeš běhat takhle pomalu v uvozovkách a pak prostě dáš ten závod v tempu o 10 sekund rychlejším. To chce asi velkou sebedůvěru nebo i kontrolu nad tím atletem. Jo, je to jako, že já jsem jako taky věřím, že prostě věřím, že ta únava, jako, které trénuje, je tak velká, že kdybych nechal odpočinout, tak prostě běží líp, ale vlastně to nechceme, jako, že vlastně těch tempek maratonských, jako já se taky jako nemůžu představit, vždycky říkám, že to nemůžu. Můžu představit, ale prostě člověk tomu věří, že prostě je to vážně jako, jako náročný, si myslím. Já bych právě řekl, že i hobíci v této fázi přípravy třeba běhají mnohem rychleji, v kontrastu s tím výkonem, který pak předvedou, že paradoxně ona běhá relativně pomalu, hobíc v tuhle dobu už běhá mnohem rychleji, ale ten výsledný výkon pak třeba tolik nestojí, protože je to překopnutí. Jo, je to tak, že mě jako fakt, ona si troufám, že 80% té přípravy je prostě zatažená. Jakože prostě, když běhá zataženou ruční brzdou, že prostě schválně, aby prostě jako neběhala moc rychle a prostě až ten efekt, když ta ruční brzda povolí a pustí se do těch rychlejších temp, tam jak jsem ukazoval najednou, ať už ty čtvrtky to byly, kdy běhala najednou za minutu 17, nebo ty šestistovky, kde by už rázem běhala pod tempo 3,20 na kilometr, že jo, tak najednou to prostě jako tu sebevědomí to získá. Ale do té doby, jak říkám, do té doby člověk jde jako s tím, že neví, že tomu věří, ale prostě nedokáže. Já nedokážu říct, kolik poběží. Prostě jenom vím, že trénujeme maximálně, že trénujeme, že tam nejde nic přidat dalšího, že prostě už by to nezvládla. Takže trénujeme v maximálním dosahu, maximální výkon. A prostě sice se orientujeme podle nějakého limitu, že takhle asi, ale vlastně, i kdyby ten limit nebyl, tak to se pak orientuje spíš na tom závodě, jako že stanovíme tohle tempo, ale prostě jinak i té, které máme prostě maximálně. Takže vlastně nevím, co z toho bude. Prostě přeju si, co jdeme, jako budeme to tlačit do těch osobáků, že v tom, co nám to tělo dovolí. No. Že vlastně nemyslím si, že by mohla někde trénovat víc nebo rychleji. Možná ano, ale jsem přesvědčen, že pak by se to odrazilo singly jinde. Takže jako zahlásím, že ta umela tak velká, tak uberem trošku a pak vlastně to šlápnu. A přejedeme na tom. Tak jo, tak asi nezbývá poptát, než ať se to bude Marceli daří. Já vám všem děkuju, že jste dorazili. Záznam přednášky, ta prezentace bude na strikaři.cz. Pokusím se to tam dát do pátku, nějak to stihnu dřív, když to vyjde. Takže pokud jste třeba něco nestihli zaznamenat, nebo jste si to připomenou, tak to bude k dispozici. Děkuji Honzovi. Tak děkuji. Hezký večer všem. Děkuji.